gól Benjamina Čoliče, protože on dal krásný gól z přímého volného kopu. Jo. Trošku nachytal gólmana, bylo to v utkání s Pardubicemi 2-0, ale Benjamin Čolič dal gól z přímého kopu i před týdnem a rozhodl zápas Příbrami. Takže nemáme v naší lize jenom Nika Stanča, máme i Benjamina Čoliče, který umí dát krásný gol, tak je to zase člověk, o kterém se tolik nemluví, ale prostě zaplať pán Bůh, že tady Petr Švancar nedávno říkal, že už nám mizej ty góly z přímých kopů v lize, tak nemizej. Ne, musíš se na něj dát golmani pozor, jak už to někdo kopne několikrát dobře, tak potom už si ho musíš přečíst jako brankář a dát si na to pozor. Třeba tady to s těma Budějovicema, to byla klika, ale tohle to je paráda, jako myslím, tohleto, třeba tenhle trestňák, to už musíš umět kopnout. Jako. To mi připomíná toho Michala Bílka právě, třeba tenhle ten gól. Co o to? Takhle no, to nějak učil. Jsem ho učil celou dobu, a o to břevno, že musíš dát do břevna, protože on si myslí, že už je břevno. Jo. Vykašle se na to a ono to jde dobrý. No. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.